Hariom všichni. Konečně jsem zase tady. Vítám vás u dalšího videa, které se vlastně vztahuje k 10denní jarní výzvě. Pro ty z vás, kdo mě neznají, tak já jsem Renata Golby Ra a tady tohle je malá Sýrie. Měsíční za 2 dny. No a já dneska vám chci nahrát kratoučké video především o vlasech a kurkumě. Pro ty z vás, kdo ještě neví, co je 10denní jarní výzva, tak my jsme se rozhodli, protože se jmenujeme Ra a Ra je část radosti, tak jsme se s Honzou a mým partnerem rozhodli, že budeme dělat radost. A protože té radosti na světě by mělo čím dál tím víc přibývat, aby vyrovnalo prostě události posledních dní, tak jsme vám udělali 10denní výzvu, kterou najdete na našem e-shopu e-shop.rituályomlazení.cz. A ta výzva je vztahovnutá vlastně k tomu, abychom omlazovali naši pleť. První výzvu, kterou budeme mít 10 dní a už běží na facebookové skupině 10denní jarní omlazující výzva, najdete vlastně různé tipy a najdete tam to úvodní video. A těch výzev bude několik, bude vlastně žlutá výzva, ta probíhá a k téhle se stahuje tohle video. Pak bude zelená výzva, ta bude vlastně zhruba za týden, bychom ji chtěli zveřejnit. No a další výzva bude růžová nebo fialová a ta bude poslední k omlazení pleti. My totiž pleť můžeme přece jenom omlazovat nejlépe na jaře. Je to důležité, protože potom už ty procesy detoxikace a tak v tom létě nejsou úplně vhodné, protože by se mohlo stát, že vám naopak naskákají pigmentové skvrny. Takže chceme tuto jarní výzvu stihnout zhruba do května. No a teď vlastně běží žlutá výzva. Teď jste koukáte na video, které je vyloženě zaměřené na zajímavosti ohledně žluté barvy a především vypadávání vlasů. Proč? Vy, když si pustíte úvodní video, tak stěžejním části jsou velice zásadní dvě bylinky, o kterých se málo mluví, málo ví v Česku. Ve Francii a na jihu je tahle bylinka prostě jedna z nejzásadnějších. Jmenuje se smil, jmenuje se slaměnka a je to nádherná bylinka, která má přinést do vašeho života i nějaké duchovní učení ohledně vaší duše. Já bych řekla, že je to uzdravování celé žluté čakry, která je začátkem v transformaci. Málo kdo tohle ví taky, jo? Že v transformaci nezačínáme od červené první čakry, ale začínáme především od žluté čakry. Tam, když hoří ten oheň Agni, v joze, tak vlastně se transformace může hýbat směrem nahoru od té pupeční žluté barvy a směrem dolů do té základní čakry. No a tahle ta žlutá barva nám přináší bylinky jara a já jsem teď chtěla tu žlutou výzvu posunout, protože ona je velice o obličeji, ale posunout ji ještě kousíček dále. My používáme jak tu slaměnku, tak používáme balzám z měsíčku. Všechny jsou zhruba takové veliké. Já to tady mám už namíchané. S kurkumou používáme hodně kurkumu. Kurkumu obyčejnou, kterou seženete prostě klasicky v obchodě. A já ji teda kupuju v biokvalitě, takže doporučuji moc kurkumu. No a potom jsou to kouzelné bylinky a já od nich budu ještě potom za chviličku povídat v jiném videu o bylinkovém. My se mažeme obličej, děláme si masku s kurkumou a měsíčku a vybělujeme pleť a my ji vlastně i rozzařujeme. Ona nebude až tak znatelně bělejší, ale bude spíše rozzářená a sjednotí se barva. Tou kurkumou zároveň pleť trochu detoxikujeme, trochu tam ty zánětlivé procesy se mohou poléčit, může přispět k pomoci akné, ať půjde pryč a tak dále, tak dále. Ale dneska je to video právě zaměřené hodně na vypadávání vlasů. Já jsem se dostala do stavu, kdy vlastně jsem měla v těhotenství 2x covid
A měla jsem samozřejmě covid i teď v 6 neděli, jo. Vy, když si vygooglíte na netu, tak píše se v mnoha diskuzích, že právě 4 měsíce po covidu vám můžou vypadávat vlasy, jo. Ono se to děje se to i my, samozřejmě, že se to děje i po porodu. Mnoho lidí ztratí výměnou hormonální nějakou prostě vlasy. Ale vlasy vypadávají taky stresem a smutkem a strachem. Takže já jsem natočila na našem YouTube kanále, najdete přímo video k vypadávání vlasů, ale jenom první díl. Druhé video, kde se jde trošičku více do hloubky, tak najdete až v našem online kurzu Thajská masáž obličeje, kde všechny tyhle ty videa s tou tajnou metodikou prostě jsou více hluboké než ty, které dávám zdarma tady na ten YouTube kanál, ale už i tyhle ty videa zdarma vám vlastně hodně rozkryjou a můžete si s nima opravdu hodně pomoci. Tak a teď bych vám ráda řekla úplnou novinku, kterou máme na e-shopu a víte, jak jsou ty synchronicity. Tak já říkám Honzovi, hele, mě vypadávají ty vlasy, tyjo. Potom porodu a asi je to teď přesně ty 4 měsíce od mého covidu delty. A je to jedno prostě, je to prostě horečnaté onemocnění s takovým specifikem. No a když mi teď vypadávají vlasy i po porodu z té vyměny těch hormonů, tak právě jsem vám chtěla říct, že Honza říkal, hele, konečně máme přišla ta novinka, je to obsidianový hřeben. Vy u nás najdete, já tyhle ty hřebeny masážní, které spoustu věcí umí a vlastně přizpůsobujeme je kamenům. Já tady mám ještě jeden a to je pro ukázku fialový hřeben, to je hodně o 7. čakře. Tenhle ten fialový je trošičku něco jiného na jiné věci než na vypadávání vlasů, ale samozřejmě zmasíruje a opravdu prohustí vlasy. Tenhle ten vyloženě funguje na obnovu vlasových kořínků, ale může tomu hodně výrazně přispět, ale já vám hned řeknu proč. My se ještě budeme bavit o masce na vlasy dneska a to je vlastně kurkuma. Opět tady máme žlutou výzvu a máme tady kurkumu. Tahle ta výzva je i na detoxikaci, ale je samozřejmě hodně o tom, ať se všechny ty věci započnou, ať se ty děje, všechny ty struktury, ať se započnou. Takže to je barva začátku. No a kurkumu, když smícháte krásně s olivovým olejem, dáte tam kurkumu tak zhruba třetinu na 2/3 toho olivového oleje, můžete tam přidat i med. Med je proto, abyste měli vlasy vyživené, aby nebyly suché. Takže tohle je výborná věc. No a vy, když si vlastně uděláte tuhletu masku, můžete ji nosit hodinu, dvě, vždycky si dejte, prosím vás, mikrotenový sáček na hlavu, budete nádherné a na to si můžete dát ještě ručník a turban, abyste prostě byli za bohyně i v téhle situaci. A ten mikrotenový sáček je výborný kvůli tepla a ten ručník vlastně umocní to teplo. Je to důležité kvůli tomu, abyste opravdu měli ty vlasy v teple. Ony otevřou vlákno a vlastně vtahují do sebe tady tuhletu masku. Proč tahle ta maska? Tahle ta maska je výborná na vypadávání vlasů. Je to výborné na prožídle vlasy, je to výborné na růst vlasů a samozřejmě na výživu, protože je tam ten med. Med je taky žlutý, když si vezmete, takže jsme stále ve žluté výzvě, je to úplně nádherné. Ale tahle ta maska, když se dělá dvakrát týdně, můžete ji samozřejmě dělat i třikrát, tak ta kurkuma vám opravdu pomůže, může pomoct s růstem vlasu a zamezuje prý tomu vypadávání. Dělali to naši předkové. Hodně se to dělalo právě v Indii, indické ženy tohleto dělali po porodu právě i s medem. Oni tedy nepoužívali olivový olej, v Indii používali ghee, takže kdo chcete místo olivového oleje, použijte ghee. Ghee je zázrak planety, to o něm ještě budeme natáčet s Honzou právě do online kurzu Rituály omlazení.
který teď dotáčíme z hlediska potravin a stravy a celý se týká omlazování. Takže žlutá maska je vám jasná. Uvidíte velké jakoby, opravdu uvidíte velký jakoby poskok, jo? Ale nejde to hned, že si dáte masku a přestanou vám vypadávat vlasy. Je třeba to dělat alespoň 2 měsíce, tuhle kůru, čili asi 8krát. Ne, ještě víckrát, no 16krát mi to vychází. Promiňte mi za počty v 6 nedělí, ale mám tady díky tomu trošku zpomalenou mysl a zase zvětšené srdce. Takže tohle to by byla jedna věc a určitě si zkuste tímhle pomoct, pokud vám vypadávají vlasy. Mrkněte i na to druhé video, které vám doporučuji na našem YouTube kanále, na ten první díl. Tak a teď je tady ta novinka a to je právě tenhle ten úžasný obsidiánový hřeben. Proč obsidián? Já jsem Honzovi říkala, že bych chtěla, aby jsme měli v nabídce průhledný křišťálový, pak růženinový a vlastně pak je fialový, ten ametistový. No a nakonec je vlastně tenhle obsidiánový a tenhle ten budeme jako brát jako úplnou novinku. Proč je perfektní tenhle ten hřeben? Právě proto, že obsidián má vlastnosti, které právě můžou pomáhat tomu, aby se detoxikovalo vaše lůžko, vlastně vaše pokožka na hlavě, lůžko pro vlas. Je to, obsidián má velice významné detoxikační vlastnosti. Pro čínské doktory je to hlavní léčič kamenný, jako když si pomáhají kameny, když masírují, když detoxikují, je to hlavní jejich kámen. Jo? Samozřejmě, že tam je i nefrit, o kterém vám povídám a které máme jako nejvzácnější kámen v e-shopu pro omlazování pleti, ale tenhle ten je základ. Jo? Proč? Obsidian nejenom, že má duchovní spektrum velice silné, dokáže vlastně energeticky všechny ty chmury, všechny ty energie, které jsou kolem hlavy, tak tou masáží vlastně se detoxikuje, jak celá hlava na té duchovní úrovni. Je to těžké vysvětlovat západákům, prostě jogíni a duchovní lidi, kteří cítí, mají zvýšené, zbystřené smysly, dokážou nacítit tenhle ten, ty účinky, tak jako já třeba a mě to chodí ještě navíc vhledem. Takže tohle mi přišlo vhledem k vypadávání vlasů, ať to používám a vlastně masíruju tím hlavu a vlastně stimuluju tím stále všechny meridiany a centra reflexní, které jsou vlastně po hlavě. Na hlavě jich je neskutečně mnoho. Stejně tak jako na uchu, když vám vyprávím o uchu, v tajské omlazující masáži se učíme omlazovat i díky masáži uší a nabrat tak energii. Ale tady tohleto vlastně je speciální hřeben. Zase nenajdete podobný, nenajdete stejný, protože opět jsme dávali fakt jako pozor na to, abychom měli rozestupy mezi jednotlivými vroubky a vlastně ten skos toho hřebenu je opět velice zásadní, jo, protože ten skos musí být tak udělaný, aby neryl, aby vám neublížil na té hlavě, ale zároveň, aby nebyl moc tupý a aby opravdu zachytil všechny ty meridiány a ty místa dobrým způsobem. Takže vy vlastně každý den budete dělat masáž tímhletím krásným hřebenem. Já mám i video, myslím, co se týče vypadávání vlasů a i růstu vlasů, který mám k tomu zázraku, protože to jsou fakt nejvíce pro mě je to nejlepší pomocník univerzální. Když ho vezmu, tak já vlastně jedu i obličej, máte to tam nahrané, vlastně jak se krásně dá masírovat obličej pomocí toho hřebenu, jak se prokrvuje pleť a vlastně krém a jakékoliv sérum vám jde do vnitřních vrstev, což znamená, že to nezasáhne jenom povrchovou, tu pokryteckou, dalo by se říct, která vždycky udělá ten efekt těsně po a potom vyprchá.
Vy dostáváte séra daleko hlouběji i oleje a dostanete se vlastně daleko lépe k těm věcem. Takže tohle to opravdu, pokud chcete vyživit vaše spodní vrstvy kůže, chcete jim opravdu dát ty věci, tak to neuděláte bez toho. Aniž byste předem a vlastně i trochu potom nepomasírovali vaši pleť. Zase, neodře vás to, neudělá vám to zlé, jo, nedostanete se, že byste měli fakt jako hodně tu pleť v detoxikační fázi, abyste to nemohli dělat v létě. Což je super, že tohle to můžete celoročně to můžete používat a vlastně na všechny ty části, které se učíte u nás v online kurzu Thajská omazující masáž obličeje a víte, který orgán je kde na mapě obličeje. Ale dneska teď vlastně vám to natáčím, co se týče videa, ohledně vlasů a já to opravdu potřebuju velice silně teďka detoxikovat a dávám si docela hodně velký záměr, dávám do toho záměr. Vy víte, když vás učíme pracovat s těmi krystaly a s těmi našimi masážními věcmi, tak vám ukazujeme i záměr, že můžete dát, pokud vám přijde, tak si můžete dát záměr. Takže já si do toho dávám záměr, jak mám krásné, zdravé, husté, dlouhé vlasy, které drží a vlastně jsou silné. Jo? Vy byste neměli do toho záměru nikdy dát negaci, to znamená, ať mi nevypadávají, protože vesmír nezná ne. To znamená, vy tam vždycky můžete dát to přání, ale v pozitivním smyslu. Jo? Takže ať máte krásné, zdravé vlasy, plné velké cibulky, ať se prokrvují tím hřebenem, můžete dát cokoliv. Ten záměr by měl být krátký, neměl by být nějak moc rozsáhlý a dlouhý, jo? Tak na to taky prosím vás myslete. Takže obsidiánový hřeben je detoxikační, hodně může pomáhat, stejně jako ta kurkuma, tak se píše, že může pomáhat i na lupy, takže kdo trpíte tady na tyhle ty věci, tak je to opět lupy, se řadí podle odborníků na detox vlastně vlasové pokožky, která má toxiny, takže potřebuje detoxikaci, proto se to olupuje. Samozřejmě, že to souvisí ještě s dalšími faktory a je to určitě nějaká suchost pokožky a tak dále, ale teď, když to vezmeme z toho krátkého účinku, tak určitě je to super právě i na tady tohleto. Ten obsidián můžete používat dennodenně. Já bych docela vám poradila, pokud máte fakt jako problém s vlasama, tak to dělejte denně. A já právě tím, že mám malou takhle hezky v šátku, tak to můžu vlastně dělat i ten obličej ojedu úplně všechno. A já vám můžu říct, že neznám více multifunkční a perfektně. Když znáte techniku samozřejmě, jo. Nic nefunguje bez té techniky, té thajské omlazující masáže, protože vy víte, kudy jet, ať si stimulujete ty omlazující body, ať si stimulujete prostě ty meridiány. Takže já neznám prostě větší jako pomocníky pro mě, než tyhle ty naše hřebeny, včetně toho růženinového a křišťálového, který tu teď u sebe nemám. Protože teď mám zrovna období, kdy fakt potřebuju tady na ten obsidianový. Takže kdybych to zhrla, omlazující výzva, ta desetidenní, pokud ještě jedete, anebo ji chcete zařadit, doporučuji vám velmi kurkumu, doporučuji vám ji smíchat s ghee nebo s olivovým olejem, doporučuji vám ji smíchat i s medem a pokud chcete, ať se vlasy lesknou, můžete tam zase dát 3 kapky citronu. No a tyhle ty masky dvakrát týdně mít aspoň po dobu 2 měsíců a každý den používejte tenhle ten hřeben obsidiánový. Miluju ho hned v té vibraci, je opět jeho podstata toho obsidiánu je teplá. Já prostě miluju podstatou teplé kameny, stejně jako když vám budu říkat o fluoritu, který má podobné účinky jako obsidián. Podobné, velice zase jiné, orientované více na nervovou soustavu, na trávicí systém, což má ale i ten obsidián, ale zase jinak, jiné orgány. A ten
Florid je zase trošku něco jiného, ale má podstatu teplou, jo? Kdežto, když si vezmete jakékoliv jiné krystaly, ještě achat. Achat, který máme, ten zlatostříbrný, ty dva kusy, které máme v e-shopu, tak ty jsou taky podstatou teplé, ale jinak máme opravdu věci, které jsou podstatou chladnější. Takže já miluju tyhle ty věci, které jsou teplé a zejména teď na jaře ještě teplo potřebujeme. Takže se s váma loučím, mějte se hezky, tady mrkněte se na náš e-shop rituályomlazení.cz. Když tak, kdybyste chtěli, tak určitě vám moc doporučuju právě tu masku s tímhletím, ať zkusíte aspoň 10 dní. A uvidíte, co ten efekt přinese. Kdyby vám kurkuma, prosím vás, nešla umýt, tak samozřejmě je třeba to mít víckrát, tak jak jsem o ní mluvila v tom prvním videu, ale to už snad víte, takže půjdeme vstříc krásným vlasům na leto. Mějte se hezky, Hariom.